Dobrý den, děkuji, že jste vážili cestu sem a vážíte svůj čas, že si poslechnete něco, o čem já si myslím, že je velmi zajímavé. Já pracuji v ústavu molekulární genetiky a jsem jako profesí genetik, ale to, co ve skutečnosti dělám, já jsem bioinformatik, já jenom sedím u počítače a honím data v počítači. Mozek jsem nikdy neviděl, kdybyste mě ukázali, tak to se mnou pravděpodobně sekne. A z tohohle toho úhlu pohledu já vám o tom budu povídat. Ale protože je to týden mozku, tak nějaký ten mozek si budeme muset se na něj podívat. A to, co nás jako vědce nebo lidstvo vlastně spíš dlouhou dobu zajímá na tom mozku, je, my si myslíme, že ten mozek je to důležité, co nás odlišuje od zbytku přírody. To je samozřejmě velmi diskutabilně řečeno, ale přesto díky tomu, že tedy máme řeč, že jsme vytvořili kulturu, která určitě převyšuje kulturu třeba, kterou mají nějaká zvířata, tak je náš mozek pravděpodobně něčím speciální. A otázka je, kde jsme se začali nějak výrazně lišit, jestli máme stejný mozek, jako mají všichni živočichové, nebo jestli se to týká jenom obratlovců, jestli prostě ryby nakonec mají v té hlavě něco velice podobného jako my, a nebo jestli se jedná o savce, se savci máme společného mnohem víc, zejména to, jak se staráme o svoje mladé, jak o ně pečujeme, a nebo jestli je to něco, co nás odlišuje primáty, jako primáty od zbytku živé přírody, anebo dokonce, jestli je to něco jenom specifického u člověka. Samozřejmě odpověď na tuto otázku se tady úplně nedozvíte a je to, vždycky záleží na mnoha úhledech pohledu, jsou věci, kde se odlišujeme primáti od zbytku savců, ale možná, že jsou i nějaké drobné věci, které jsou specifické pro nás. No, ale ty můžeme popsat, ale zajímavé je, při těch úvahách je, jaké jsou ty příčiny. Jednak to chceme pochopit molekulárně, který gen se třeba zapnul, jaký protein tam dělá něco, jak se přenáší nervový signál. Protože to se bude hodit medicíně, která díky tomu bude moci něco léčit nebo něčemu porozumět. Mě nejvíc zajímá ta část genetická. A sice, jak je ta informace o našem mozku zapsaná v našich genech? Jakou část té informace předáváme našim potomkům? A co se vyrábí pokaždé znovu? Protože naše děti určitě nemají úplně ten samý mozek jako my, taky si leckdy myslí něco jiného. A to, abychom pochopili, jaké jsou ty příčiny toho, jak ten mozek vypadá, proč ho máme takový, jaký je, tak je hrozně důležité to hledisko evoluční. Kdy se v té historii evoluční stalo něco nového, něco tak zajímavého, že to změnilo náš mozek, tak, že se z nás nakonec stalo ta hrůza pro tu planetu, těch 8 miliard jedinců, kteří tady se snaží přežít. No, a protože tedy je to o mozku, tak ta nejdůležitější část toho mozku je neuron, tak to je jenom opakování pro ty z vás, kteří už to zapomněli ze školy. Neuron to je tedy nervová buňka, která je velice specifická, liší se od většiny buněk našeho těla hodně výrazně. Má několik takových zajímavých věcí, tak samozřejmě má buněčné jádro a má tu oblast, kde přijímá signály a ty přijímá pomocí dendritu. To jsou takové krátké výběžky. A potom má jeden dlouhatánský axon, který směřuje někam v tom těle a může být velmi dlouhý. U žirafy může mít i několik metrů. To jsou největší na délku, největší buňky v živočišném světě. A ten axon, to je jedna z těch zajímavých věcí, ten je obalený pomocnými švanovými buňkami, které dělají něco, čemu se říká myelinová pochva. A po tom axonu běží nějaký elektrický signál a přeskakuje vždycky mezi těmi zářezy. A dostane se až nakonec, kde je axonální zakončení, kde se ten neuron dotýká jiného neuronu a přes synapse tedy předává ten signál dalšímu neuronu nebo respektive mnoha dalším neuronům. Ty buňky tady vidíte na obrázku, vypreparovaný jeden ten neuron, jak vypadá, tady dole je to tělo, to jádro a tohle to je ten dlouhý axon, který se pak rozvětuje a předává ten signál. V mozku je samozřejmě celá řada dalších neuronů a nebo dalších typů buněk, ale tohle to je ten nejdůležitější, tak jak to chápeme, ten, co předává signál, co je zodpovědný za většinu toho, co studujeme. No,
Není možné na této přednášce nezmínit, to tady snad doufám říká na každý přednášce, každý, protože my těch jako Češi nemáme v té vědě takových zářezů, ale když je máme, tak jsou moc hezké. Jan Evangelista Purkyně, rodák, už v roce 1837 popsal neurony, ještě, tedy tenkrát to ještě nebylo definováno jako neurony, ale popsal buňky. A tady vidíte jeho nákres toho, jak v mikroskopu vymyslel tu techniku, jak v mikroskopu vidět buňky. Takže to je velký, tedy velikán české vědy, obecně kultury. Je to jeden z lidí, po kterých je pojmenován nejvíc věcí v té biologii, mimo jiné teda ty jeho Purkyňovy buňky v malém mozečku. Taky mimo jiné založil časopis Živa, který vychází až dodnes. Nicméně tou dobou, tedy 1837, kdy o těch buňkách poprvé referoval, tak se ještě žádné velké ceny neudělovaly, i když dostal od císaře nějakou medaili za to. Ale ta technologie ještě nebyla taková, takže ten další objev potom následoval Camillo Golgi. Možná ti, kteří máte trochu biologické vzdělání, znáte Golgiho aparát. Tak to je tenhle ten Golgi, který vymyslel barvení dusičnanem stříbrným, černé barvy, díky tomu opravdu rozpoznal dobře ty neurony. A po něm přišel Santiago Cayal, který objevil dendrity a definoval tedy neurony jako takové. A oba dva pak v roce 1906 dostali za tento objev Nobelovu cenu. Takže mozek známe už docela dlouho, vlastně více než 100 let, a když se dostaneme do zrak více skoro 200 let. Přesto úplně nechápeme, jak ten mozek funguje. No, takže já rovnou nastoupím na tu linku té evoluční biologie. Když se koukneme na ty neurony, mají je tedy všichni takové, jako máme my, nebo ty naše jsou v něčem výjimečné? Tady je srovnání takových neuronů jednotlivých u několika typů savců. Tam na začátku ten šrů, to je rejsek, potom myš, džirbl, to je pouštní myš, potom krysa, fretka, morče, králík, marmoset je ten severan, kočkodán, a potom makák a humán, člověk. A vidíte, že oni vypadají velice podobně, zvětšují se tak, jak se zvětšuje to tělo toho organismu. Ale přeci jenom, i když to na tom obrázku možná není úplně jasně vidět, vidíte, že člověk má podstatně víc na tom axonu to rozvětvení. Máme v porovnání s ostatními druhy pravděpodobně mnohem větší množství synapsí. A protože synapse jsou to, jak se ta informace předává, tak by toto srovnání mohlo naznačovat, že opravdu ten náš mozek, naše neurony jsou něčím výjimečné. No, pro ty z vás, kteří by se chtěli na tohleto podívat detailně, tak ty dnešní technologie umožňují neuvěřitelné věci. A tady, když si zapamatujete tamhle nahoře to slovíčko Neuroglancer, tak to je úžasná aplikace, která udělal Google a vychází z fantastických dat. Jedná se o vzorek z operace pacientky asi 45-leté, která měla epilepsii poměrně hluboko v mozku, takže museli odebrat i kousek zdravé tkáně. A z tohohle toho kousku udělali 30 nanometrů tenký plátek, který pak elektronním mikroskopem detailně naskenovali a získali tak 50 000 jednotlivých buněk, jednotlivých neuronů v 3D. Zamapovali stovky tisíc těch dendritů, axonů, těch výběžků buněk. Mají zamapováno 130 milionů synapsí. A pro ty, kteří z vás, kteří mají rádi počítače, je to 1,4 petabajtu. Nemůžete si to stáhnout k sobě na počítač, je to moc velké, ale můžeme si to prohlížet. Ten interface vypadá nějak takhle. Tady to nevypadá tak moc hezky, tady ale vidíte ten obrázek, teda ten screen toho, a tady vidíte 3D, ale ne model, tentokrát opravdu záznam toho, jak ty buňky vypadají. A já to tady mám napojené, tak se vám to pokusím ukázat, protože já jsem tím prostě fascinován, je to nádhera. Takhle to vypadá. A můžeme si v tomhle tom vlastně prohlížet, zoomovat si, a tady potom vlevo vidíte jednotlivé buňky, ale nejzajímavější je tenhle ten čtvereček,
což je opravdu 3D, neuvěřitelná mapa každého neuronu. Vidíte, každý neuron má jinou barvu. Vidíte, co je na něj napojeno. Můžete si ho vypnout, aby vám nepřekážel. Můžete na těch ostatních zobrazeních si zobrazovat, které buňky chcete. A tímhle tím způsobem můžete strávit hodiny a hodiny tím, že se budete snažit pochopit, jak ten náš mozek funguje. Vřele to doporučuji, je to úžasná zábava, až bude zase pršet, tak se na to podívejte, je to fakt krásné. No a tím jsem učinil zadost tomu mozku. Víc už o mozku se překvapivě nebudu povídat a dostanu se k tomu, co je vlastně ta otázka, kterou si klademe. A sice tady jsou z toho obrázku vypreparovány jednotlivé neurony. A teď si všimněte, každý ten neuron vypadá úplně jinak. Ale jak je možné, že ty neurony vypadají tak jinak, když máme tu samou genetickou informaci v každém z nich? Ano, my máme různé typy buněk, jasně, červená krvinka, bílá krvinka vypadá úplně jinak než třeba buňka svalu, ale to je proto, že my v té naší genetické informaci máme zaznamenanou informaci pro všechny typy buněk a ta buňka si zapne jenom tu část, kterou zrovna potřebuje. Nečte vždycky každá buňka všechno, ale jenom ty geny, které jsou zapotřebí pro to, abych byla bílou krvinkou. Tyhle ty buňky čtou všechny ty samé geny a přesto každá vypadá jinak. Jak je to možné? My přece chápeme tu genetickou informaci jako záznam o tom, co jsme. Máte dispozici k tomu, že budete mít modrý oči, tak tam máte zapnutý nebo vypnutý nějaký gen třeba pro barvu očí, pro barvu pleti, pro výšku. Řada vlastností se je zaznamenána, nebo se jí účastní mnoho genů, samozřejmě. Určitě na to má vliv také okolí. Budeme mít jistě tmavší pleť, když budeme hodně na sluníčku, než když nebudeme na sluníčku. Ale pořád ta genetická informace je jasná. Jste podobní svým rodičům, nebo vaše děti jsou podobní vám, protože jste jim tu informaci předali. A tady ta biologie stojí před takovou záhadou, jak je možná ta šílená variabilita těch milionů, stovek milionů buněk ze stejného genetického základu. My máme v živém těle ještě jeden takový příklad, a to je imunita. Imunitní buňky, které mají ty protilátky taky každá vypadá úplně jinak. Tomu genetickému základu tam rozumíme. Ty protilátky jsou uloženy v takovém segmentovaném sledu genů, kdy každý kousek toho té protilátky je kódován jednou částí a každá ta část má mnoho variant a v každé buňce se to složí jinak. Je to jako kdybyste měli obrovskou krabici Lega a vždycky vybrali žlutou, červenou, modrou kostičku, ale každá ta kostička měla jiný tvar nebo možná jinou barvu a tím se dosahuje té obrovské variability. Tahle ta variabilita ale je v každé té buňce hodně náhodná a proto při té imunitě je důležitý jeden krok, a to je, že si to tělo musí osahat, jestli ta imunita funguje správně, jestli to, co jsme vyrobili, dává smysl, jestli to funguje a zároveň, jestli to neškodí. To je ten nejdůležitější krok, je to ta negativní selekce v týmu a bez toho, když to špatně funguje, tak pak třeba můžete mít protilátky proti vlastnímu tělu a tudíž nějaké autoimunní onemocnění. Takže tomuto případu rozumíme a dlouhou dobu biologové pátrali po tom, kde je takový gen nebo sada genů, které se nějak míchají tak, aby ten každý neuron vypadal úplně jinak. A nenašli jsme je. Tak teďka uzavřeme tuto kapitolu a dostaneme se k tomu, co dělám já. Já jsem bioinformatik a zabývám se hodně viry. A ty nejzajímavější viry nejsou ty, které lítají okolo nás, ale jsou to viry, které nás navštívily kdysi dávno a zanechaly v nás nějakou stopu. Mám databázi lidských endogenních retrovirů a to je to, co studuju. A důvod, proč je to tak zajímavé, je, že když se podíváme na ten náš genom, pak povídáme si o těch neuronech, ty jsou zakódovanými nějakými geny, tak ta velikost toho našeho genomu je asi 3,3 miliardy písmenek. Máme to ve dvou kopiích, od otce, od matky. A v těchto těch 3,3 miliardách máme zapsáno asi 20 000 genů. Pouhých 20 000, to je hrozně málo. A opravdu, když se podíváme na tu naší DNA a označíme si ty kousky, kde je nějaký gen, tak zjistíme, že to jsou jenom 2% celého toho genomu.
98% netvoří žádný gen, ze kterého jsme postaveni, který umí dělat nějakou činnost, kterou považujeme za lidskou nebo za biologickou. A tady napravo vidíte schéma, které ukazuje, z čeho se tedy skládá ten náš genom. Tak tamhle nahoře vidíte 1% jsou exony. Pro ty z vás zase připomínám, že u eukaryot, což jsme my, ta genetická informace, ten gen není uložen jako v jedné větě, ale je uložen přerušovaně, má exon internou strukturu a postupně se skládá. Takže ty exony tvoří asi 1%. Potom každý ten gen se musí zapnout, když je to zapotřebí, nebo naopak vypnout, když tam nemůže být. Takže máme nějaké světle modré introny a regulační sekvence. To je zhruba čtvrtina té naší DNA. A pak se podívejme dolů a tady jsou čtyři takové kategorie. Line, sign, LTR, retrotranspozony a DNA transpozony. To je skoro polovina naší DNA, jsou takzvané transpozony, což jsou malé kousky DNA, které mají jednu jedinou vlastnost. Umí skákat v tom genomu a umí dělat svoje vlastní kopie. Nic jiného nedělají a minimálně u některých z nich, o těch LTR retrotranspozonech, můžeme říct, že dokonce nám původně ani nepatřily. To jsou totiž zbytky virů, které kdysi dávno infikovaly naší populaci a některé viry, kterým se říká retroviry, některé z nich, fungují tím způsobem, že do buňky nevnesou DNA, ale RNA, která se musí přepsat zpátky do DNA a vloží se do těch genetické informace našich buněk. Například virus HIV, který způsobuje AIDS. Proto když se někdy nakazíte, tak už se nikdy nevyléčíte, protože tu informaci už máte ve svých buňkách. Sice můžete pomocí nějaké léčby nemít žádné projevy, nemáte progresy do AIDS, můžete žít stejný život jako všichni ostatní, ani nejste infekční, ale kdybyste ty léky přestali brát, tak se ty viry uložené ve vaší DNA probudí a začnou se dále šířit. No a když se tohleto stane v zárodečních buňkách, ve spermii nebo ve vajíčku, nebo nedej bože v počátku těhotenství, tak se tato ten virus dostane do genetické informace toho potomka a už tam zůstane navždycky. A buňka nemá žádný nástroj, jakým by mohla rozpoznat, tohleto je 10 písmenek mých a tohleto je 10 písmenek cizích, protože všechno to jsou ty 4 písmenka genetické abecedy, adenin, guanin, cytosin, tymin. Takže ty transpozony, to jsou tedy malé kousky, které jsou jaksi DNA parazité, kteří žijí ve všech organismech, nemáme jenom my, mají vlastně všechny eukaryotické organismy. A jako každý parazit není to nic, co bychom chtěli mít. Náš genom by se tomu jistě rád bránil a brání, ale nemá na to nástroje. Oni jsou velice efektivní v tom, jak se mohou šířit. Je to stejné jako s exogenními viry. Viry nás vůbec netěší, působí nám docela dost potíží, ale prostě nedá se nic dělat, máme je a občas máme nějakou nemoc. No a u většiny druhů, nebo u všech druhů, které tady dnes známe na té planetě, během času došlo k takové rovnováze, že tyhle ty kousky DNA si tak skákají z místa na místo, dělají svoje kopie, množí se v tom našem genomu, žijí tam své jakoby životy. A ten genom se jim nějak brání, označkovává je, aby nebyli aktivní, snaží se jich zbavit a dojde k nějaké rovnováze, která u většiny obratlovců je právě někde okolo těch 50%. Pak tam máme ještě nějaké další kousky, jednak tam jsou nějaké repetice, které nejsou transpozonové, a pak tam jsou jedinečné nekodující sekvence, ale těm říkáme, že jsou jedinečné jenom proto, že už jsou tak staré, a tak se rozrůznili, že už ani nepoznáme, co to bylo původně. Pravděpodobně jsou to zbytky právě některých z těch transpozónů. Takže si vemte, ta informace, která nás dělá, ty geny, které dělají člověka, to, co jsme, tak to je jenom tamhle 1-2% s nějakou regulací, možná čtvrtina, když se budeme hodně snažit. A skoro polovina je cizí DNA, která tam skáče. No. A to víme, to je dlouhou dobu známá informace. A teďka, jaký to má dopad na fungování toho organismu? My se s nimi musíme nějakým způsobem zžít. Oni už, i když to jsou potomci virů, tak už jsou
natolik staré, vlastně ukážeme si to, mám to na nějakém dalším slajdu. Ty transpozóny, tedy těm se říká mobilní genetické elementy, nebo TE, transposable elements, existuje jich celá řada, jsou skákající, protože se umí přemisťovat v genomu a dělá své vlastní kopie. Nesou si své vlastní geny pro to, aby skákali. Nešíří se pomocí našich genů, ale mají své vlastní. A byly objeveny roku 51 tady Barbara McClintock, která, když je objevila na kukuřici, a poprvé to v Cold Spring Harbor přednesla na sympóziu, tak v té vědě se nevypískává a bylo tam úplný ticho a nikdo jí to nevěřil a dělali si z ní velkou legraci. A Nobelovu cenu za objev těchto elementů dostal až v roce 1983, tedy 30 let po učinění tohoto objevu. I tou dobou 1983, to byla tak zhruba doba, kdy já jsem začínal k té vědě čuchat, tak se s těmihletími retrovirovými elementy moc nepracovalo. A jeden z důvodů je, že tím, jak oni skáčou po tom genomu a dělají ty svoje kopie, tak jich máme strašně velké množství v tom genomu. Jsou to takzvané repetitivní sekvence. A každý gen je jiný, každý gen můžeme dobře sledovat, ale když tam máte ten gen nebo ten transpozon v tisíci kopiích, tak se s tím strašně špatně pracuje, protože nikdy nevíte, který funguje, který už je uspaný, nebo jestli fungují všechny zároveň, každý trošku. Je prostě obtížné haraburdí a vlastně celou dobu, co já jsem se vzdělával, tak se tomu říkalo junk DNA, odpadní DNA. Je to parazit, roste na nás, jako máme vši, tak si to občas umejeme, ale nechceme s tím mít nic společného a nic dobrého nám to nedělá. No, tak jenom tady mám teďka pár technických slajdů, bez kterých se neobejdeme, ale vydržte to chvilku se mnou. Máme tedy, a jsou v angličtině, protože mám s nějakými přednášky, ale máme tedy dva hlavní typy, a to jsou DNA transpozóny a retrotranspozóny. A ty retrotranspozóny mají ještě dvě hlavní třídy, jsou to takzvané LTR, které vypadají jako retroviry, a pak jsou to poly-A retrotranspozóny, které vypadají jako mRNA. Když se podíváme na genom, tohle je schematické znázornění lidského chromozomu 21, zeleně je tam procento, vždycky v nějakém okně, kolik je tam těch transpozónů, tak vidíte, že jsou rozmístěny v celém tom genomu náhodně, prostě tak, jak se šíří. Není to na nějakém speciálním místě. No, ty DNA transpozóny, ty jsou zajímavé tím, že mají gen, který se jmenuje transpozáza, to je gen, který rozpozná kraje toho transpozónu. Když jede po té DNA, najde to, tak to vykousne a přenese to někam na jiný chromozom, třeba tam to zase vloží dovnitř. Takže je to taková cut and paste mechanismus, ale protože máme dvě kopie genomu, tak se někdy stane, že z jednoho genomu to přenese na ten druhý, takže potom ten potomek může mít o jeden tenhle ten DNA transpozón víc. Asi 3% našeho genomu, to znamená zhruba stejně velké množství písmenek zabírají jako naše geny. Potom jsou ty virové. Ty jsou mimořádně zajímavé, protože tady je ta jejich struktura, možná si nemusíme všímat těch detailů, ale tvoří 8% našeho genomu, to je poměrně hodně. Máme jich asi 100 000 kopií, 20 000 genů, 100 000 kopií starých virů. Velká většina z nich jsou v našem genomu tak dlouho, že je máme společné nejenom se šimpanzem nebo s lidoopy, s orangutanem, ale třeba i s myší. Takže to jsou staré události, kterých se prostě ty genomy nikdy úplně nezbavějí a ve většině případů jsou tak staré, že už jsou úplně rozbité a vidíme tam jenom jejich zbytky. Důležité je, že protože je to virus a virus, když se dostane do buňky, tak chce donutit tu buňku, aby ho hodně rychle vyráběla. Tak mají silné ty signály, vyráběj mě, to je tady označené těmi šipkami. To je velice silný signál pro buňku, tady odtud začni vyrábět gen, protože ten je důležitý. Jo? Takže když nám tenhle ten virus skočí dovnitř genomu, blíž k nějakému jinému genu, tak se lehce může stát, že ho spustí. Proto jsou některé viry onkogenní, způsobují rakovinu, protože když skočí k nějakému genu, tak ho spustí a ten gen potom dělá neplechu, protože je zapnutý, když by neměl a buňka je v nepořádku a když se našemu imunitnímu aparátu nepodaří tuhle buňku zabít, tak máme problém. No, celá tato oblast vlastně je hrozně zajímavá, protože dalo by se říct, že to je paleovirologie, že vlastně my studujeme strašně staré události, které donedávna nebylo možné studovat, protože my v paleontologických záznamech najdeme třeba kosti nějakého dinosaura.
ale žádný virus nikdo nikde nenajde. To je za prvý tak malý, že se to najít nedá a hlavně se to rozpadne. A to, co vidíme, vidíme jejich otisky v naší DNA. Takže můžeme tu DNA použít jako hlínu, hledat v ní, hrabat a hledat tam ty viry. A opravdu to, co je důležité, je, že máme těch 100 000 různých kopií, ale mnoha různých virů a odpovídá to přesně těm virům, které známe z virologie. To je ta třída alfa, beta, gamma, delta, lenty. Třeba lentivirus, to je zrovna ten HIV. No. Takže tímhletím můžeme poměrně dobře sledovat i v jakém prostředí třeba ti předci žili, jaké viry se okolo nich vyskytovaly. No a potom jsou line 1 elements, které budou taky důležité pro to naše povídání. Těch je dokonce ještě víc, 17% našeho genomu. 500 000 jich máme v kopiích. A třetí, a těch máme úplně nejvíc, těch máme okolo 1 000 000, 10% genomu, jsou takzvané sine. To line a sign, to je long interspersed, dlouhé repetice, a sign je short interspersed elements. A to jsou další typy elementů, které nevznikly z virů, ale jsou to taky kousky DNA, které prostě dělají své kopie. Třeba tady tenhle ORF2, reverzní transkriptázu, která vlastně dělá tu kopii a posílá ji, aby se vložila někam jinam do genomu. No a v tomhletom se mezi sebou třeba lišíme. Tady je příklad jednoho takového polymorfního endogenního retroviru, který se jmenuje HERV, teda Human Endogenous Retroviruses. A tady vidíte, tohle je obrázek, když jede ta DNA, velikost té DNA. A tady máme jednotlivé lidské populace, Japonci, tady z Afriky. A tady vidíme, jestli mají tu DNA krátkou, to znamená, na tom místě ten virus se nevyskytuje, anebo se na tom místě ten virus vyskytuje a třeba tenhle ten jedinec má dokonce na jednom chromozomu jednu a na druhém chromozomu druhou variantu. Takže v tom se také mezi sebou lišíme, tedy obsahem těch virů nebo retroelementů, které pořád v našich tělech skáčou. Zatímco si tady povídáme, v každé z miliardy buněk, nebo mnoha milionů miliard buněk ve vašem těle, tak určitě v nějaký, teďka vám skočil nějaký retroelement a udělal novou kopii. Což ničemu normálně nevadí, protože prostě to se děje. Prostoru v té DNA máme dost a když se to nestane ve spermii, který se proti tomu hodně chrání, nebo ve vajíčku, který se proti tomu taky hodně chrání, tak prostě se nic nestane a je to tak. Tohle je jenom pro představu, abyste teda získali představu, jak vlastně ten lidský genom vypadá. Když se na to podíváme, tak my máme ty písmenka ACGT, máme tam i nějaký geny. Tady je kousíček toho chromozomu nahoře, tohle je kousek chromozomu 4, někde 116 kilobází až 124 kilobází. A těmi dole je nakreslený ten původní, jak asi vypadal ten původní virus, jmenuje se HERV16. A těmi modrými boxíky jsou ty kousky, které v tom našem genomu zůstaly a které jsme schopni detekovat. Vidíte, že ten virus velké části svého genomu už ztratil, ty už prostě zmizely, vystříhly se. Tady nemá ten LTR, to je právě ten silný promotor, ten silný signál. A pak tam vidíme ty oranžové kousky a to jsou zase jiné retroelementy, které tam skáčou. Takže když se podíváme na náš genom, tohle jako je extrémní příklad, jo, HERV16, tak ten je tam ještě skoro celý. Ale podívejte se, kolik těch různých jiných růžových kousků naskákalo. To jsou právě ty ALU, SINE, které tam takhle skáčou. Takže celý ten náš genom je plný takových věcí. Podívejte se, tam vůbec není místo na ty naše geny. Tak takhle jsme vyrobeni. A je to prostě proto, že jim to jde dobře, ten náš genom se jim brání, snaží se nějak zbržďovat, tak jako my se léčíme, abychom neměli furt infekce virové třeba, ale moc nám to nikomu nejde a je tam taková rovnováha mezi tím. No a tady jenom pro příklad, jak to vypadá, jak se postupně ty ztrácí, to je jedna taková rodina a tam, kde ten boxík různě šedivý, tak to je ta část, kterou jsme detekovali a vidíte, že máme tam tady dole viry, které, nebo endogenní retroviry, které jsou ještě pořád skoro celé, chybí jim jenom málo, ale pak tam máme taky úplný zbytečky, jenom maličkatý kousky. Takže z tohohle toho je ten genom sestaven a všechny tyhle, nebo všechny, mnoho z těchto elementů je aktivních. Pořád, jakmile na ně přijde nějaký enzym z naší buňky a ptá se, nejseš ty náhodou kde, neměl bych z tebe přečíst informaci, tak on říká, jo, přečti moji informaci, to se bude hodit. A to má potom dopad. A teď jsme zpátky tady u těchto těch našich neuronů.
A řekneme si takovou zajímavost, jak vlastně vznik těchto neuronů byl ovlivněn těmi drobnými kousky, těmi transpozóny. Jak jsem už říkal, ten hrozně důležitý prvek je, že axon je hrozně dlouhý a je obalen tou myelinovou pochvou. A důvod, proč tohle to je, je, že kdyby ten signál běžel jenom po povrchu toho axonu, jenom po membráně, tak by běžel pomalu. A my jsme příliš dlouzí a potřebujeme, ta evoluce potřebovala, aby se ten signál zrychlil. Některé druhy, třeba chobotnice, tam má taky velmi dlouhé nervy, tam mají jinou cestu, ty to udělali tak, že se jim ten axon stlustil, jsou to pořádně tlusté trubky, kde ten signál běží relativně rychle. No, ale ukázalo se teďka v jedné z nejnovějších studií, že když se podíváme na obratlovce, tady jsou jednotlivé druhy obratlovců, savci, ptáci, plazy, obojživelníci, ryby. A tady tohleto už je lempry, to je mihule a to je už ryba, která nemá čelisti. A těmi oranžovými boxíky, nebo červenými trouhelníky je tam nakresleno místo, kde už jsme dokázali detekovat jednu událost. Byl to právě jeden z těch elementů, retroelementů, který začal být funkční. A jakým způsobem? Ti autoři nazvali tenhle ten element retromyelin, což je zkrátka za retrotranspozovaná sekvence. A je to jeden z těch virů, jehož RNA začala regulovat nějaký gen. Z důvodu, které pořád ještě nevíme. Nicméně to, co se děje, je, že v naší buňce existuje gen, který se jmenuje SOX10, a to je gen, který je ten regulační, to je ten semafor, který říká, ty se zapni, ty se vypni, je to takový organizační, gen organizátor. A tenhle ten gen, když si na sebe naváže, tenhle ten retromyelin, tento experiment byl dělán v krysách, tak začne ten SOX10 intenzivně spouštět gen, který se jmenuje MBP, což je zkrátka za to je tam od toho myelinu, a ta buňka začne produkovat a kompaktně vyrábět ten myelin. A tím vznikly ty takzvané Schwannovy buňky, které ty oligodendrocyty, které vlastně obalují ty axony. Když tenhle ten gen vypnete, což u krysy můžete udělat, můžete vzít, což znamená ten retromyelin, ten původní virus nebo zbytek toho viru, můžete vypnout, říká se tomu knockdown, vy ho prostě z té DNA vystříhnete, tak opravdu se stane to, že ty buňky nebudou vyrábět myelin a vlastně neurony u takového zvířete nebudou funkční nebo budou funkční jenom velmi omezeně. Takže to je hrozně zajímavá věc. Tenhle ten experiment celý byl udělán u myši, já se sem ještě vrátím. A tady je tak, jak se dělají takové experimenty, to je hrozně krásné. Tak nahoře vidíte normální buňky. Modře tam to DAPI, to je obarvená DNA, takže to je jádro té buňky. To O4, to je obarveno, kde jsou ty dendrity, vidíte zeleně. A MBP, to je červeně, tam je to místo, kde je ten myelin a v tom posledním obrázku je to všechno překryto a ta červená a zelená dohromady žlutou. Takhle to vypadá. A když tady vypnete tenhle ten RNLTR12, což je ten retromyelin, tak vidíte, že modře vidíte, že buňky tam pořád jsou. Už jim moc nerostou pořádně ty dendrity, ale hlavně, když se podíváte, nemají tam vůbec ten myelin. A tam již je v podstatě nefunkční. A zajímavé tedy bylo, že ty retroelementy, samozřejmě každý ten druh má úplně jiné, protože to záleželo na to, které viry ho napadly. My máme samozřejmě některé ty hodně staré společné, ale na člověka jdou jiné viry než na myš, tudíž nemáme ty samé elementy. Jak je to možné, že ta krysa tohle to umí, ale my taky máme myelin, přestože nemáme tu krysí variantu. Tak oni hledali a zjistili opravdu, že se v každé této skupině tahle událost evoluci stála několikrát.
jako kdyby ta příroda opravdu nutně potřebovala zrychlit ten signál a tohle bylo předpřipraveno na to, aby se ten myelin vyráběl, jenom to potřebovalo ten signál, tak si ho každý z těchto těch typů savci, ptáci pravděpodobně rekrutoval jiný z těch virů. Máme jich tam 100 000, no tak si vzal nějaký jiný, máme jich dost. A tímhletím způsobem tu nejdůležitější věc, pořádnou rychlost signálu, tak vlastně nám reguluje nějaký potomek, zbytek viru, který nás kdysi dávno infikoval. Takže to je jedna hrozně zajímavá věc, je vidět, že ta neuronální signalizace byla hrozně důležitá, všichni jsme si to pořídili, ale každý trošku jiným způsobem a mohou za to tyhle ty skákající geny. Takže i když jsme si původně mysleli, že nejsou k ničemu dobré, tak se ukazuje, že jo. Ale tady ten příběh nekončí. Můžeme se podívat na další takový příklad, který je ještě zajímavější a který nás odlišuje už od čimpanzů. Tady nás to odlišuje od všech nižších živočichů, kteří nemají čelisti. Takže nemají to, nevím, hmyzy to nemají, korýši to nemají, chobotnice to nemají. Máme to společné všichni savci. Ale tady se dostáváme dál a abych vám to mohl vysvětlit, tak napřed ukážu jednu technologii, která je úplně fantastická, relativně nová, to, co už dneska biologové umí. A to je sice, my umíme číst genetickou informaci ne celého organismu, ale jedné jediné buňky. Což je, když jste viděli ten chaos těch neuronů, to teda není žádná legrace. A jak to funguje, je, že teda vy vezmete nějakou celou tkáň, na začátku komplex tyšů, a rozpustíte ji tak, abyste dostali ty jednotlivé buňky od sebe. A potom přidáte suspenzi, v podstatě tam přidáte nějaký jar nebo něco takového, aby to udělalo pěkný kulič, bublifuk tam dáte a do každé ty bublinky zachytíte přesně jednu tu buňku. Jo? A k tomuhle tomu ještě to smícháte s kuličkama a na každý ty kuličce je speciální vlastně kousek DNA, který je na každé kuličce jiný. A to je jednoduchý udělat. Tady dole máte ukázáno, jak se to dělá, tak napřed tam přidáte náhodně jedno z těch písmenek A, G, C, T tady a máte čtyři typy kuliček. Na jedný je A, na druhý G, na třetí C a na čtvrtý C. A pak zase přidáte A, G, C, T. A protože se to přidává náhodně, tak už máte najednou 16 těch kuliček. 16 dvou kuliček. Jedna má A, G, třetí má A, C, třetí, čtvrtá má D, G a tak dále. No a když tohle to uděláte 12krát, tak máte celkem 16, skoro 17 milionů různých druhů značek. Je to něco jako čárový kód. V každý týhle ty kuličce nahoře máte jednu tu značku, každá ta kulička to má jinak, máte tam jednu značku a jednu buňku. A tím si vlastně označíte každou buňku zvlášť, každá buňka má svoji vlastní adresu, svůj vlastní čárový kód. No a potom ty buňky rozvalíte, uděláte knihovnu a přečtete to všechno na sekvenátoru, což je dneska už levná a jednoduchá záležitost. A potom se koukáte jenom na ty barkódy. To je vlastně takový pošťák, který třídí poštu a říká, tohle ty patří k sobě, tyhle ty všechny jsou z jedné buňky a tyhle ty všechny jsou z jiné buňky. A tohle to je fantastický nástroj, takhle přesně, že dokážeme číst genetickou informaci jedné každé buňky. Používá se to v mnoha aplikacích dneska, je to pořád, to ještě není levná věc, je to hodně dat, ale už to umíme. A autoři jedné studie to ještě vylepšili o to, že se rozhodli, že to udělají na neuronech. Ale jestli si vzpomenete na ten obrázek, co jsem vám ukazoval na začátku, tak ty neurony, každý z nich má ty axony a dendrity, je to tam propletený, ty by od sebe vůbec nešly izolovat. No tak oni to udělali tak, že vlastně z nich izolovali jenom ty jádra, což se jim podařilo, a vlastně přečetli genetickou informaci uvnitř toho jádra. A objevili mimořádně zajímavou informaci. My už dávno víme, že některé ty retroelementy jsou aktivní v buňkách, že prostě jsou živé, že skáčou, to víme. A třeba v nádorových tkáních často dojde, ta buňka už nezvládá tu regulaci a tak se oni utrhnou z řetězu a začnou skákat jako šílený, to taky víme. A víme i, že jsou aktivní v neuronech. A to, co oni zjistili, je takovýhle experiment. Oni teda rozpustili kus mozku, vzali jádra z těch buněk a přečetli genetickou informaci toho každé té buňky zvlášť. Teď si představte, to je 3,3 miliardy ve dvou kopiích, takže 6,6 miliard.
A abyste si byli jistí, že každý písmenko musíte přečíst aspoň 10krát, ne 100krát. Že to máme nějakých 60 miliard v jedné buňce. Teď máte 50 tisíc buněk. Ale to všechno už umíme a tohle to všechno se podařilo tedy přečíst. A pak vzali ty jednotlivé buňky a porovnávali genetickou informaci. Všechny vznikly původně z toho samého zárodku a měly by jí mít úplně totožnou. Ve dvou kopiích, teda ne totožnou, máte jednu kopii od otce, jednu od matky, ale jinak furt stejnou. A zjistili, že u zrovna neuronů, těch dendritů a těch pyramidových buněk to tak právě není. Že tyhle ty buňky aktivují právě L1 elementy a ty v té buňce začnou skákat jako blázen. V každý skoče jinak, protože to nikdo neřídí náhodně. A my si myslíme, že to je ta příčina, pro každá ta buňka potom vypadá jinak. Prostě dojde k takovému zamíchání. Ale teďka, co když se to nepovede? Má ten mozek taky nějaký mechanismus, aby zabránil tomu, když zrovna ten jeden L1 element skočí na špatné místo? No má. Totiž my, když se narodíme, tak si začneme vyrábět těch neuronů mnohem, mnohem víc, než budeme potřebovat. Nejvíc neuronů máme asi ve dvou letech, kdy prostě dojde k té úplné špičce. A od dvou let to dítě teda se začne učit a tohleto. A máme tam ty dendritické kontrolní buňky, které kontrolují, jak ty neurony dobře fungují. A když ten neuron nefunguje moc dobře, tak ho sežerou. A postupně mám takhle, vyžírají z toho mozku ty nefunkční buňky nebo nefunkční spojení. Je to mimo jiné pravděpodobně i mechanismus, jeden z mechanismů zapomínání. Když něco dlouho nepoužíváte, tak ten spoj vám ten dendrit prostě sežere. Normálně to prostě normálně ukousne. A tímhletím způsobem vlastně si na začátku ten mozek zamíchá těma neuronama, tak aby se co nejvíc propojili. A potom tam, kde se to nepovedlo, se toho postupně zbavuje. A v důsledku vlastně máme tak strašně silnou to silné rozvětvení, které máme výrazně silnější i než naši nejbližší příbuzní šimpanzi. Takže tohle je potom ten experiment. Pro představu, když vezmete ty dospělé neuronální buňky, tak v průměru asi 13 inzercí toho jednoho L1 elementu na různých místech objevíme. Jo, v některých míň, některých víc. Dokonce můžeme takhle i sledovat, které neurony jsou si příbuzné, protože on třeba skočí v jednom neuronu, který ještě není zralý, ten se rozdělí na dva, no každý z nich má tu samou kopii. V jednom to zase skočí, ten se rozdělí na dva. Takže můžeme vlastně dát rodokmen, už ne lidí, ale rodokmen těch jednotlivých neuronů a sledovat, kdy kam který element skočil a jak to ovlivnilo funkci toho neuronu. Na to, to se teďka právě dělá, viděli jste ty obrázky, co jsem ukazoval. A víme, že to tak je, protože ty geny jsou mnohem aktivnější v hypokampu. To je právě ta oblast mozku, kde si ukládáme paměťové informace, které jsou důležité pro rozpoznávání. A zároveň, když to skočí ve stejné orientaci k tomu genu, tak potom by ten gen nemohl dobře fungovat, tak tyhle ty jsou eliminovány. To je taky takový vedlejší důkaz toho, že to skutečně má velký význam. Jo, protože když ten element byl ve stejném, jako kdyby jeli dva rychlíky za sebou po stejný koleji na tom samém místě, to nejde, pomůže vždycky jenom jeden. Takže tyhle ty neurony, kde to skočí špatně, asi nepřežijí a tudíž vidíme jenom, když to skočí správně. Tak a tady potom je krásně vidět opravdu, že nahoře vidíte ty neuronal stem cells, tady vidíte, že ta aktivita je tam minimálně dvakrát, ale spíše čtyřikrát větší, než ve všech ostatních typech buněk, které si dokážete představit. Takže v našem mozku nám tyhle ty retroelementy pomáhají k přemýšlení, budoucím přemýšlení tím, že nám vyrobí pořádně bohatou matrici, po které si pak můžeme posílat ty elektrické signály a přemýšlet a povídat a poslouchat takovýhle věci. No a já, když jsem tohleto si připravoval a pak jsem to povídal doma mojí paní, tak má říká, to je hrozný, ty pořád mluvíš o těch virech, aby se tam ty lidi nebáli, že ty viry jsou taky hrozný. Jo. Tak za prvý ty viry jsou v tomhle taky dobrý, dělají i jiné věci. Například viry můžou za to, že nemáme ocas. Jo? Přesně takovýhle mechanismus, skočil tam jeden retroelement. Nebo to nejdůležitější, co máme, placenta, hrozně důležitý orgán, aby plod se tím brání proti tomu, aby ho imunitní aparát matky jako něco cizího nelikvidoval. Tak
placenta, to je takové soubuní, které vzniká, ty syncytia, a tím, tam jsme taky rekrutovali jeden virový gen, protože viry tohleto typicky umějí lepit buňky dohromady, takové ty viry fungují. Takže existuje mnoho příkladů, kdy se ten virus samozřejmě uchytil, ale není to tak, že by ty neurony nebo ten náš mozek byl jenom vyrobený virama, jo? Tak to není. Samozřejmě existuje řada dalších genů, které jsou velmi důležité pro to, aby ten mozek dobře fungoval. Tady například je takový hezký příklad toho, že jeden gen se nám strojil, a to je gen, který je, říká se mu taky gen inteligence, má teda strašlivý jméno, to ani nechcete číst, a právě ten gen souvisí s migrací neuronů a právě se vznikem synapsí. Takže určitě to, že tam skáčou ty L1 elementy, není jediná příčina toho, že máme ten mozek tak bohatý, ono to všechno musí hrát dohromady. Tohle je jeden z teda ze zajímavých genů, který s transpozonama nemá nic společného, jenom se nám tam zmnožil, teda, tak to je to společný. Máme ho ve třech kopiích, tady je to schéma, jak se zmnožil. Kdy se to stalo, 3,4 milionů let bylo jedno, 2,4 milionů let bylo to druhé. A tady to máte srovnání se šimpanzem a s orangutánem. Vidíte, že oni to tam mají jenom v jedné kopii, my to tam máme ve více kopiích. Takže těch příkladů genů, které se nějakým způsobem podílejí na tom, že ten mozek máme aktivnější, že jsme schopni více přemýšlet, je víc. Geny, které transportují glukózu, náš mozek jede na glukózu. Takže ty jsou taky. Plus máme celou řadu něčeho, čemu se říká HAR, Human Accelerated Regions, to jsou takové oblasti, které mají všichni obratlovci stejné, asi jsou hodně důležité a jenom u člověka se liší. Jeden z nich je právě hrozně důležitý, asi taky souvisí s mozkem, asi je zodpovědný za to, že máme ten palec v opozitu proti ostatním prstům, můžeme uchopovat. Tak to je takovýhle kousek, který se u člověka strašně rychle vyvinul. Takže nemusíte se bát, nemůžou za to, že jsme takhle chytrý jenom viry a nějaký paraziti jako boční efekt, dělají to i jiné geny, ale ti parazité genetičtí mají na tom velký podíl. A znamená to zároveň, že jsme výsledek takového jaksi pokusu, takového mixéru přírodního, který prostě zkouší všechno možné, ne všechno se povede, ne všechno je výhodné, ale občas i z nějaké nevýhody, z toho, že sebou neseme tu obrovskou zátěž DNA, kterou nepotřebujeme, což jsou nějaké elementy, které si tam dělají své vlastní kopie, tak nakonec to může mít v důsledku i takový efekt, že třeba máme lepší mozek. A to by bylo ode mě vše. Děkuji za pozornost.